Ona sobě řekl, že v 16 naprogramoval první hru, která se nevydala. Ve 20 se posunul dál, udělal první startup, na který nezbohatnul. Teď má na starosti UX oddělení a machine learning v MSDčku a poví vám něco o Trilobitech. Dobrý den, doufám, že mě slyšíte dobře. Děkuju za intro. Já se teda ještě jednou jmenuji Jose Burý. UX jsem v MSD založil, už ho nevedu, už ho vede můj kamarád Dušan Pavlis a se teď věnuju něčemu, čemu se říká Emerging Platforms, kde se právě věnujeme strojovému učení a knowledge managementu, to znamená nějakým ohromadnému zpracování dat. O Trilobitech toho moc nevím, jako malý jsem se zajímal o pravěk a miloval jsem v tom cesta do pravěku, ale Trilobity tady v té prezentaci taky budou, proto se tak jmenujeme. Budu se ale věnovat umělé inteligenci a jak je napsáno v anotaci, tak to bude populárně naučné, nechci zabíhat do nějakých komplikací, jak fungují neuronové sítě a podobně. Než začneme mluvit o umělé inteligenci, tak je vždycky dobré, co se to vlastně inteligence je. A když se podíváte na internet, tak hned vám vyběhne samozřejmě definice z Wikipedie, která říká, že to je, že to souvisí se schopností shromažďovat a aplikovat znalosti. Tak to je taková jako široká definice. Já za sebe mám moc rád vlastně subjektivní definici inteligence, kde cituju tady toho pána, což byl soudce nejvyššího soudu ve Spojených státech, který v památném výroku vlastně v procesu, který se týkal ne inteligence, ale pornografie, řekl: pornografii poznám, když ji uvidím. Tak pornografie a inteligence jsou podle mě stejně subjektivní fenomény a když je uvidíte, tak to poznáte, že to je to ono. A samozřejmě taky poznáte, když tam ta inteligence třeba není. Jo? Takže tím bychom asi mohli skončit. Computer science je vlastně nějaký koncept Turingova testu, kdy v 50. letech Alan Turing definoval nebo vymyslel Turingův test, kde řekl, že inteligentní stroj by měl být nerozeznatelný od člověka. Na tomhle to vzniknulo teď v nedávné době velice dobrý film Ex Machina, pokud jste ho nevěděli, vřele doporučuju. A už samotný ten koncept toho Turingova testu vlastně taky ukazuje to, že inteligence je velice široký pojem, těžko uchopitelný a proto vstavuju k té subjektivitě a prostě někdo může pokládat za inteligentní vtip něco, co někomu jinému třeba přijde drapné. A než se posuneme dál, tak se podíváme trochu do historie, jaká je historie umělé inteligence. A nebudeme zabíhat úplně hluboko, pak se dostaneme až těm trilobitům, to bude řádově daleko hluběji, ale začneme v 80. letech, kdy byl takový první velký boom něčeho, čemu se tenkrát řekl umělá inteligence. To byl boom tzv. Expertních systémů. Tam byla v podstatě představa od technologických firm a od biznesu, že svět jde popsat s tím, jak přišli první počítače, tak byla představa, že svět lze popsat konečnou množinou nějakých pravidel, že jde takhle popsat úplně všechno. Takže na tomto vznikly expertní systémy tzv. Nalilo se do toho poměrně hodně peněz. A samozřejmě někdy v polovině 80. let tady ta snaha zkrachovala, protože se zjistilo, že svět je příliš komplikovaný a příliš dynamicky se vyvíjící na to, abyste ho mohli popsat konečnou množinou pravidel, dát je do počítače a pak ten počítač nechat dělat nějaké rozhodnutí. Takže v 87. přišel epický krach, řada těch firm zkrachovala a nastalo něco, čemu se začalo říkat AI winter, to znamená zima umělé inteligence. A během té zimy ale vznikl internet, a začali jsme si posílat hromadně e-maily. A někteří lidé začali hromadně posílat spam, což se ukázalo jako velice zatěžující jak pro infrastrukturu, tak pro lidi. Takže začaly vznikat první spam filtry. Ty spam filtry byly zajímavé v tom, že na rozdíl od předchozí spam, tady to byla jako nová generace, která na rozdíl od té předchozí, která byla taky založena na pravidlech, vlastně měla určitou schopnost se učit. To znamená, když a to vlastně platí do dneška. Když používáte mailovou službu typu Gmail, Seznam nebo cokoliv jiného, tak tam je naimplementovaný spam filter, který na základě vašich interakcí se spamem se učí, jak vypadá spam. On má samozřejmě na začátku nějaká pravidla, jak by se to asi mohlo vypadat, když se tam bude vyskytovat vyjádřit, tak je to velice bude velmi spam.
ale zároveň máte samozřejmě stromové zprávy se neustále vyvíjejí, takže je potřeba ty spermfiltry udržovat neustále jakoby dělosti a neustále vlastně učit nové věci. To bylo vlastně to vlastně fungovalo na statistických metodách. A začali, dejme tomu, v těch 90. letech, když jsme se začali posílat e-mail. Na začátku potom přišel dotcom krach, to asi víte, na konci 90. let, to znamená, přišla jakoby zima taková toho internetu, ale někdy po roce 2004, nebo 2004 vzniknul web 2.0. Od té doby máte industry 2.0, economy 2.0, už je něco 3.0, 4.0, tam začalo tady to tečka 0 číslování. A vlastně web 2.0 bylo o tom, že na rozdíl od toho od té předchozí generace webu vznikly služby typu Flickr, Delicious, YouTube, který umožňovali lidem hromadně nahrávat audio obsahu, anotovat ho, sdílet ho. Taky začaly vznikat první sociální sítě a ty jenom umocnily tu expozi toho obsahu. Vlastně v dnešní době každý den na Facebook lidé nahrají řádově miliardy fotek, petabajty, data a podobně. Čili a ten trend se bude dál zvyšovat. Čili po roce 2010 s tím, jak ty sociální sítě se začaly jakoby získaly velkou adopci, tak nastala ještě větší exploze obsahu, protože ty sociální sítě to teda jakoby urychlily. A v podstatě vzniknul základní problém na sociální síti, jak poznat, kdo je na obrázku. Jo, když si tam nahnete obrázky a potom se tím chcete vyhledávat, tak potřebujete vědět, kde to je a kdo na tom je. Takže chytří pánové z těch největších firm, jako je Google a Facebook, tak přišli s konceptem, kdy vlastně uživili polozapomenutý techniky z někdy z 80. a 70. let, to znamená neuronové sítě, trošku pozměnili jejich architekturu a vytvořili něco, čemu se říkají hluboké neuronové sítě, které vlastně fungují a aplikovaly je právě primárně na začátku na ty datasety těch obrázků, které ty lidi nahrávali, které všichni nahrávali na online. A vlastně zjistili, že ty neuronové sítě jsou velice dobrý. Tady to je vlastně hierarchická neuronová síť, kdy jednotlivé vrstvy jsou schopné se z velkého množství obrázků jakoby naučit potom ty obrázky rozpoznávat. Například, když dáte milion obrázků počet a potom mu předhodíte úplně nový obrázek kočky té neuronce, tak ta neuronka pozná, že tam je kočka nebo pes. Nebo že tam není teda samozřejmě. Čili tady vlastně pokračuje ten koncept na rozdíl od těch 80. let, kdy se myslelo, že se prostě ten počítač musí naprogramovat, aby všechno uměl a všechno znal. Tak tady vlastně uděláme nějakou generickou architekturu, která do jisté míry simuluje lidský mozek, čili nesimulujeme svět pomocí pravidel, ale simulujeme vlastně lidskou mysl do jisté míry a tu mysl se vlastně necháme učit. Takže to je to. A tady díky tomu dneska zažíváme nějakou určitým způsobem renesanci umělé inteligence, proto o tom dneska čteme všude, že přicházejí samořídící auta a další služby a biznis, včetně MSD, se snaží aplikovat umělou inteligenci vždycky v té doméně, ve který ten biznis operuje a tak dále. A čili tohle to je to, kde jsme dneska. Já jsem si v rámci vlastně nějakého našeho výzkumu a mého osobního a si tady dovolím takovou odbočku, teďka odbočíme od neuronových sítí a podíváme se teda hodně hluboko do historie. A konkrétně cirka 550 milionů let před naším letopočtem. To se špatně datuje samozřejmě, ale dejme to půl miliardy let. A před tady tím datem zhruba vypadal svět tak, že samozřejmě svět pokrývalo víceméně moře a organismy, které v tom moři žili, byly všechny slepí. A najednou během nějakého okna, který podle odhadů trvalo řádově několik málo milionů let, což je v tom historickém měřítku pravěku hrozně málo, tak najednou vzniklo oko. To oko podle hypotéz vzniklo tak, že nejdřív začaly vznikat vlastně fotosenzitivní sekce na těch organismech, na jejich kůži, takže oni začaly reagovat na světlo, potom se to prohloubilo, pak se tam prostě vytvořily nějaké další svaly, rohovka a tak dále. A na to konto vlastně nastaly závody ve zbrojení v tom ekosystému těch organismů, protože najednou představte si, že jste slepý červ, který jako se někde plazí tam ve vodě po dně a najednou na vás přijde predátor, který jako už vidí, jo? Takže vy jako musíte tu kompetitivní výhodu nějak jako dohnat a na to konto vlastně nastala takzvaná kambrijská exploze druhů, kdy během několika málo milionů let, zase řádově málo desítek,
což je zase hrozně malý vlastně jakoby časový interval, tak se totálně změnila vlastně fauna. Fauna na Zemi vznikla řada druhů, který dneska vlastně známe, který třeba předělali do dneška. Do té doby, a dává se to teda vlastně za souvislost vlastně se vznikem oka. To oko, tak jak je dneska vlastně postavený, tak jak ho máme my, tak souvisí s oblastí mozku, který se říká visual cortex, neznám úplně přesně překlad do češtiny, ale v podstatě je to část mozku, která se zabývá vlastně dekodováním těch signálů z oka. A není to náhodou, že ten visual cortex je, nebo vlastně, že ty hluboký neuronky, které se třeba aplikují na ten problém rozpoznávání obrázků, takže vlastně s tím, kde se snaží simulovat. Vlastně se snažíme i skrzně zpětně pochopit, jak mozek funguje a vlastně inspirovat se tady z té biologické stavby mozku. Čili zase je tam nějaká hierarchie, toho rozpoznávání, která se vlastně děje v našem biologických počítači. Čili vlastně se dá říct, proč tady o tom mluvíme, protože když vzniklo oko před 550 miliony lety, tak nastala kambrijská exploze druhů a my vlastně se dneska koukáme na kambrijskou explozi umělé inteligence, protože k čemu dochází je to, že počítače teda začínají vidět nás, tady to je vlastně nejnovější senzor, který začíná být masivně nasazený v mobilních telefonech, který udělala firma Apple, to je Face ID, který vlastně funguje na bázi nějakých infraprsků a je schopný naskenovat 30 000 bodů z vašeho obličeje a tím vás nějak identifikovat, takže se potom logujete do telefonu pomocí toho, že se na ten telefon podíváte a je zatím taky umělá inteligence na to, aby tady to fungovalo. Čili počítač je vlastně stroje, umělá inteligence začíná vidět. Vidí jak nás, vidí naše emoce, to udělal jako mimochodem velice chytře. Jestli jste viděli tu keynote, tak tam jeden z těch jejich viceprezidentů se tam smál do kamery a vlastně simulovaně vedle toho tam běžely tady ty animated emoji, jak oni jim říkají. A ono to může vypadat jako zábava pro ty nejžry, nebo nějaká feature, kterou tam dali. A když se nad tím zamyslíte, tak vlastně pro mě to potom znamená další jakoby zdroj zajímavých dat, protože najednou budou schopni naklíčovat vaše emoce na vaše obličeji se zprávou, do které tu emoci v rámci toho smajlíka dáte. Čili uvnitř naše emoce začínají vidět takzvaně náš hlas. Tady to je zase zařízení Alexa, který vlastně funguje, kde se zase nasadily podobné principy jako u těch neuronových sítí na rozpoznávání lidského hlasu, což je jako jeden z prvních home asistentů, který vlastně je operovaný hlasem. A tím, jak začínají vidět náš hlas, tak začínají chápat samozřejmě ještě další rozměr naší emoce. Čili tady můžete vidět vlastně, když si představíte, všechny možné data, které lze shromáždit, tak ty počítače na ty data začínají vidět a začínají mít schopnosti interpretovat podobně, jako ty organismy v kambrijské éře se začaly rozkoukávat v podstatě, když teda jim to bylo v nějaké formě oko. Vidí nás pohromadě, tady to je zase sociální graf Facebooku, všechny aktivity, celý social graf, všechny celá 1,7 nebo kolik miliardy populace vlastně lidí. Začíná ta umělá inteligence, která pohání Facebook, rozumět jakoby skrytým vazbám vlastů v populaci, různým skupinovým zájmům a tak dále. Až budeme mít, takže se pustíme na pole medicíny trochu, až budeme mít vlastně ještě menší a lepší čipy, tak vzájemně zlepšení nějaký léčby, účinky léků, spolknete like s čipem a ten vlastně bude schopný posílat zase data zpátky, zase nějaký umělý inteligenci do nějakého datového úložiště o tom, jak se ten lék rozpustil, jaký měl účinky, jestli vám klesnul, stoupnul tlak, kyselou žaludku nebo něco podobného, čili vlastně ta umělá inteligence začne vidět do nás v jisté míry. A samozřejmě je obrovský boom takzvaného Internet of Things, který se rozmáhá hlavně jakoby v průmyslu, velkým tahounem GE, který už na to mají taky platformu udělanou a tam vlastně začíná ta umělá inteligence vědět do strojů. V podstatě, co se děje, že když máte nějakou výrobní linku nebo nějaký motor, tady v tom případě vlastně turbínu na letadle, tak na ní dáte hlavu senzoru, ty senzory vlastně fungují potom jako oči a z těch senzorů sbíráte data a potom vlastně na základě techniky, které jsou blízké umělé inteligenci, jste schopni predikovat, jestli ta turbína na tom letadle třeba potřebuje údržbu, jestli je tam potřeba něco opravit a tak dále. A zároveň monitoring
A teď si představte tady to na té škále těch tisíců letadel, které jsou permanentně vlastně ve vzduchu, že ta umělá inteligence začíná vidět jakoby úplně vlastně data, které by teďka nebyly možné. Čili jak jsem říkal, tady to byly jenom některé příklady a nastává vlastně teď vstupujeme do fáze, a to je důležité si uvědomit, protože v novinách si často píše o tom, jak nás umělá inteligence přemůže, jak přijde singularita, Terminátor, Skynet, co všechno. A jsme teď ve fázi, kdy ty počítače teprve začínají vidět a učí se vlastně ty data nějakým způsobem interpretovat. A proč mluvíme o tom blízké exkluzi umělé inteligence? Mluvíme o tom proto, že tak jako v té kambrijské době vznikly specializovaní živočiši, různí ryby, červy, nevím, plazy a tak dále, který viděli a adaptovali se na to prostředí, tak podobným způsobem vlastně vznikají dedikovaný jakoby umělý inteligence, umělý organismy v uvozovkách, který dokážou vidět a interpretovat nějakou část našeho datového jakoby světa, informačního světa. Je důležité si uvědomit, že se zatím nemusíme bát, protože ta umělá inteligence, na jednou chvíli ty implementace jsou poměrně jednoduše, jako můžeme poměrně jednoduše přelstít, neznám slušný slovo. Můžeme celkem jednoduše přelstít. Tady to je příklad vlastně, kdy jeden umělec, už je z Dánska nebo odkaď, z Francie, udělal umělecký projekt, kdy vzal self-driving car, to znamená samozřejmě auto, odvezl ho na doprostředka parkoviště, nakreslil kolem něj takhle bílou čáru, ale ještě jednu jakoby přerušovanou. Pak z toho auta zapnul autopilota, vystoupil z toho auta a natáčel to 3 minuty. Auto tam stálo, nic nedělalo a po 2 minutách zkusilo poplet o decimetr dopředu a pak dozadu a pak zase stálo. Proč to tak je? Protože to auto samozřejmě je naučené na to, aby se drželo nějakým způsobem na existující silnici, kde tady ta vlastně paterna reprezentuje středovou čáru na té silnici. Jsou ideálně dalších příkladů na internetu, kde stačí nakreslit na zeď křídou dům a auto to reprezentuje jako dům a tak dále. Čili jakoby ta za A cesta k samozřejmě autům zřejmě ještě bude nějakou dobu trvat, protože těch caseů, které vlastně můžou nastat, těch případů, těch situací, je nepřeberně, náš svět je velice komplikovaný. Asi je docela jednoduchý nechat samozřejmě auto jezdit nebo poušti, nebo i v rozumně zřízeném městě, kde v Americe, kde máte jakoby ty pravou uhlí v ulice, ale zkuste to pustit na malou stranu dopravy nebo na starý město, kde je plný turistů, pořád tam někdo skáče, jsou tam malý úzký uličky a podobně. Tak, takže to je to, kde jsme teď, nemusíme se bát, a přesto, když čtete v televizi, nebo když čtete na internetu zprávy o nejnovějším výzkumu inteligence, tak je většinou nějaký takovýhle obrázek. Za všechno mluví, tuším před měsícem a půl, jestli jste to zachytili, byla zpráva, že Facebook musel vypnout umělou inteligenci, která si vymyslela vlastní jazyk, jestli jste to někdo čet. Četli jste to, zachytili jste to? Byly tam u toho tady obrázky, ještě tam byla vesmírná Odysa, to červený okolo toho HAL 9000 a podobně. A to je prostě desinterpretace, to je zase řízení nějakým strachem, k čemu došlo, bylo to, že Facebook chtěl zlepšit jakoby překladové schopnosti nějakého vlastně překladače, který používají v té své službě, tak vzal vlastně 2 umělé inteligence, 2 neuronky v uvozovkách, a jedna generovala a druhá to měla překládat. A za chvíli ta první začala generovat trošku blbosti a ta druhá to začala překládat na blbosti, takže oni to vypli, protože ten experiment nikam nevedl. A samozřejmě se toho někdo chytil a když viděl v uvozovkách ty blbosti, který si k neuronek vlezli, tak to interpretoval, že si neuronka vymyslela vlastní jazyk. Čili zase není potřeba se bát a dá se to demonstrovat zase na evolučním principu, proto máme Červenou královnu, jestli jste někdo četli Alenku a trochu si to pamatujete, tak tam je situace, kdy Alenka vlastně potká Red Queen, Červenou královnu a mají svou dialog. A Alenka říká, v našem světě, když někam chceme rychle dojít, tak čím rychleji a díl běžíme, tím rychleji a nebo dál prostě teda doběhneme. Ta Červená královna na to odpoví, tak to je hodně pomalej svět. U nás musíš běžet, jenom aby zůstal na místě, a když se chceš někam dostat, tak musíš běžet 2x tak rychle. A tady to je Red Queen hypothesis, nebo Red Queen fenomenon, existuje v evoluční biologii vlastně, kde když si představíte vývoj dvou organismů, který spolu ale zápolejí o jakoby sdílený zdroj, to znamená nějakého organismy, který třeba
mají vytěžit nějaký množství určitý proteinů v nějaké oblasti. Tak pokud jeden z těch organismů se nějak na té hladině zlepší, nebo určitě ten druhý, aby mu to ten první teda všechno nevěd, se musí zlepšit taky. A tady tomu se říká ten nějaký fenomén. Oni v podstatě se pořád udržují v tom běhu a aby zůstali pořád v tom balancu, tak musí každý pořád zrychlovat. A to vlastně říká tady ta definice. Teďko, když se podíváme na tu umělou inteligenci, která vlastně kterou zapojujeme do těch výrobních procesů, do našich životů, a vlastně ona, vlastně jakoby živíme daty, ať už z našich telefonů, nebo z turbín, nebo z pilulek, nebo z čehokoliv jiného, tak to není tak, že bychom stavěli umělou inteligenci, která by s námi měla být a priori v konfliktu. My nestavíme něco, co by nás mělo připravit o naše základní potřeby, o naše základní zdroje. My vytváříme něco, co s námi vlastně je v koevoluci. Takže to není Red Queen princip, ale je to evoluční princip. My spolu žijeme v určitý symbioze. My dáváme umělým inteligencím data ze senzorů, umělá inteligence se z toho učí a nám na to konto my zase z toho dostáváme nějaký kvalitativní zlepšení nějakého aspektu našeho života. Můžeme se na to podívat na konkrétním příkladě třeba na Facebooku. Facebook jako celá služba, tak není samozřejmě pohání na jedním algoritmem, je to obrovská mašina, na který prostě neustále pracují stovky nebo tisíce lidí, ale můžeme se na to podívat jako na inteligentní systém a vlastně ten funguje tak, že Facebook AI, Facebook umělá inteligence Facebooku, se učí přes uživatelské interakce. Cokoliv, co vy na Facebooku, ať už mobilu nebo na webu uděláte, tak se zaznamená a potom je interpretováno, je svázáno s vaším profilem. V okamžiku, kdy zalajkujete nějaký post, tak jste daný do toho samého segmentu nebo do toho samého klastru lidí, kteří zalajkovali post stejný nebo podobný. Všechny tady ty data se zaznamenávají. A dokonce to jde dál. Určitě víte, že na některých webových stránkách nebo na řadě webových stránek je like button od Facebooku, nebo dokonce možná daná reklama od Facebooku. Tak tady to tam je proto, abyste mohli lajkovat tu stránku a tím se to ukázalo někde u vás ve feedu, ale zároveň to slouží jako velice jako vlastně důležitý zdroj dat pro Facebook. Takže Facebook u vás sbírá data nejenom, když jste přímo na té službě, ale potažmo kdekoliv, kde se pohybujete na internetu v tom informačním prostoru, kde oni mají tady tu svoji malou widgetu. Protože v okamžiku, kdy je tam ta widgeta, tak přes kuky oni dohledají, že vlastně vy na tom, kde jste na tom webu byli, ten web jsou si schopni stáhnout, pochopit do toho, čím ten web je a tak dále. Čili my interagujeme s AI tak, že vlastně s tou Facebookovou, že my vlastně dáváme naše data. Jo? Ta služba není free, jak někdo, některý hekři, tak when the service is free, it's never free, when the product is free, then you are the product. Jo? My jsme ten produkt, který ten Facebook používá. To, že ho používáme, tak vlastně my vybráváme Facebooku naše data a Facebook nám za to dává personalizovaný obsah. To je to, proč tam chodíte, protože vždycky na tom newsfeedu je něco novýho, vždycky na základě všech informací, které má Facebook o vás a o všech lidí, kteří jsou vám podobní, tak nám vždycky naservíruje něco jiného. Designérům Facebooku se podařilo něco, co je zase poměrně dost hluboko do našeho mozku, kdy my dáme Facebooku data, on nám za to dá personalizovaný obsah, který se neustále mění, a to nám zvýší na chvilku hladinu hormonu dopamin, který je takový jako hormon štěstí. Je to úplně ten samý princip, když vlastně scrollujete bezcílně, určitě se vám to někdy stalo, že najednou zjistíte, že jste 10 minut nebo 5 minut scrollovali feedem a jenom si koukali na věci a pořád jedete níž a níž a pořád tam přibývají nové věci, tak je to úplně ten samý princip, jako když se koukáte, když sedíte na nouči a koukáte se na televizi a jenom scrollujete kanálem. Tady ten vlastně dopamin kicks per minute je dokonce v TV programingu, jakoby v televizním programingu, reálná metrika, kdy parametry pořadů, aby byly ty pořady zajímavé pro toho diváka, tak se tam pořád něco musí dít. Proto na televizní inscenaci ze 70. let se u toho usnete, ale na hloupých letby na MTV se vydržíte koukat klidně hodinu a přitom vás ani ta muzika nebaví. A je to právě proto, že se tam neustále něco děje. Neustále se tam prostě něco bliká, někdo tam řve. A akční seriály, komediální seriály, proto se tam pořád někdo směje v těch komediálních seriálech, když to není vtipný. Tak je to proto, že prostě nastala nějaká změna v tom zvuku, zároveň to má vidět to, že to hraje vtipný. Čili on nás vlastně, ta AI toho Facebooku nás činí šťastnými. Oni
my jsme vlastně potom šťastní, protože tam chodíme, máme jako návyk a tím vlastně dochází k nějaký zprostředkovaný interakci vůbec lidí naší, kdy v našem mozku se vylučuje dopamin, prostě v našem těle, a i AI, která se na základě toho, že my tam chodíme a interagujeme s ní, tak se s toho učí. Tady na to, jak to doporučuji, není to možná z určitého pohledu hezký čtení, ale existuje knížka, která se přesně designem takovýhle služeb zabývá, jmenuje se Hook a v podstatě se zabývá tím, jak vytvořit návyk, pokud navrhujete mobilní nebo webovou službu. Na Facebook se tudíž můžeme koukat jako na nějakou algoritmickou továrnu, která procesuje v každém okamžiku obrovské množství dat. Je to opravdu intenzivní učení. Opravdu my Facebooku dáváme jakoby neskutečný množství dat, tady vlastně vidíte některé čísla. Jenom lajků je tam 1,3 trilionu od roku 2004 a to bylo loni, takže dneska už jsou čísla, které méně už z toho nerozumí. Takže tady to je to množství dat, který Facebook používá k tomu, aby nás profiloval, aby nám potom personalizovat naši experience a potom ty data prodávat a využívat pro reklamu, proto nám tam skáče ta reklama. Tady ta škála vlastně, tady vlastně hovoříme o tom, že čím víc v danou chvíli stále ještě, čím víc dat máte, tím jste schopný tu umělou inteligenci toho líp naučit. Což je rozdíl zase oproti lidem. Já mám teď zkušenost s vlastní dvouletou dcerou, který jsem svýho času nakreslil jednoduchou kočku, to znamená kolečko, dvě uši, trojúhelníky, nějaký oči a čumáček. Řekl jsem jí, že to je kočka, pak okolo proběhla kočka, ona okamžitě na to ukázala, že to je kočka. Jo. Na základě tady toho jednoho učení, myslím, co chcete naučit do roku, jak vypadá kočka, tak potřebujete vlastně milionový obrázku. Ale samozřejmě ten problém. Čili tady ještě zajímavý aspekt u toho učení ohledně vlastně samořídících aut, když se rovnáte Google pracuje od roku 2009, nevím, jestli to zastavili nebo ne, ale v roce 2016, za tu dobu, co to dělali, měli pár těch prototypových aut a snažili se je vozit, tak nasbírali 2 miliony mílí, který to auto najezdili, to znamená data z 2 milionů mil. Zatímco Tesla Elon Musk to udělal chytřejc, vyrobil Teslu, což je elektrický auto, prodali několik desítek tisíc a mimochodem tam dal taky dvě světky a senzory, takže ty všechny auta začaly okamžitě od té chvíli, kdy jste s nimi začali jezdit, posílat všechny data domů. A tenhle to Elon Musk potom jenom prostě updatem a vlastně softwaru v tom autě byl schopný začít dělat parkovacího asistenta a řízení v jednotlivých jakoby lejnech na to na lejnech. V jednotlivých pruzích na dálnici a podobně. Čili tady zase vidíte, že to množství těch dat vás může hrozně urychlit a to vlastně dochází jakoby závodu o data. Tady právě se dostáváme k tomu, na co bychom si opravdu měli dát pozor. Nemusíme se bát toho, že nás umělá inteligence zabije, možná pár lidí přijde o nějakou práci, která prostě zmizí díky automatizace a to se dělo odeživa. Ale jsou dva problémy, na které bych chtěl poukázat a které bychom se měli zaměřit ve vztahu k umělé inteligenci. První problém nebo první aspekt, tak jsou data. To znamená všechny data, které slouží k tomu, aby se ta umělá inteligence trénovala. Tam vlastně, tam vlastně záleží na tom, kdo ty data shromažďuje, za jakých podmínek, co to je za data, s jakýma datama jsou ty konkrétní data uložené, co se z nich dá vyvodit a podobně. U Facebooku vám to může být asi celkem ještě jedno, protože prostě je to sociální síť a píšeme si tam zážitky z dovolení nebo něco diskutujeme, ale jdeme do budoucnosti digitálního zdraví, kde všechny data o vašem zdraví, o vašeho chování, přes vaše jakoby anatomické údaje, aktuální hodnotu tlaku, genom všech vašich příbuzných, mikrobiom, to jsou všechny mikroby, které máte v sobě a na sobě, všechno bude nasekvencované a bude to využívané v vývoji nových terapií a tak dále. To je otázka, kdo tady ty data by mělo jakoby držet, kde by měly být shromážděny. Měly by být shromážděny centrálně, čili měl by existovat entita typu Google for Health, do které budeme doprovodně dávat data, a nám za to bude dávat zřejmě nějaký personalizovaný terapie, těžko říci. Po datech záleží taky na implementaci AI, které jsou tři věci, na které bych chtěl ještě upozornit. Implementace AI znamená vlastně, jak je ta umělá inteligence postavená, jaký pravidla, víte, jak designéři dali do vnitru. Existuje morální dilema, které se námi, když se vezmete vlastně samořídící auto, tak tam vzniká vlastně dilema, jestli to samořídící auto měly být naučení zabíjet, protože se můžou vyskytnout situaci, musí zvážit, v rámci rozhodování musí udělat rozhodnutí,
ze kterého jako není dobrá cesta. A je to v podstatě o tom, jestli zabijou řidiče nebo nějaký lidi. Tady to je etická kategorie, kterou by zkrátka se do toho AI nemá implementovat. To neznamená, že AI nás bude a priori zabíjet, ale prostě AI, když bude rozhodovat o některých aspektech naší reality, naší existence, tak by asi měla jako mít nějaký takové kategorie implementovat. Další věc je bias, to jsou předsudky, to je velký téma. Když si zadáte do Google Images doktor, tak vám vyběhne primárně vlastně vám vyběhnou obrázky žen. Že to je jako hlediska gender studies, genderový bias. Podobným způsobem, když si zadáte criminal, tak vám tam zřejmě v Americe vyběhne daleko víc černochů než bělochů. Proč? Protože většina obrázků, který se vyskytuje v kontextu kriminality, tak zřejmě na sobě zřejmě byl černoch. A nebo prostě, když lidi mluvili o doktorech nebo uploadovali obrázky doktorů, tak tam zase byly ženy. To znamená, že to AI toho Google je naučený a vlastně má v sobě a priori implementovaný a vlastně zanesený takovýhle bias. Vlastně to AI si myslí, že doktoři jsou z větší pravděpodobností ženy, což možná statisticky může být pravda, ale nemusí to být pravda. A třetí věc, o který se mluví, hlavně v poslední době, tak něco, čemu se říká fake news. Což už se taky už se tomu začalo říkat computational propaganda. Když se vrátíme k tomu Facebooku, který teda vlastně pohání nějaká umělá inteligence, tak to nebylo navržené na to, aby se na tom vedla předvolební kampaň nebo vyměňovaly seriózní informace. To je primárně reklamní médium, to znamená ta umělá inteligence, celý ten systém, jak je navržený na to, aby se tam objeví hezký kus obsahu, který má vysoký virální potenciál, tak aby to rozšířila, aby se to co nejrychleji rozšířilo, protože to prostě ty lidi zaujímá, ty lidi se tam vrátí. Takže na to konto vlastně v okamžiku, kdy to začnete používat pro jako hlavní médium pro reklamu, nejenom pro reklamu, ale třeba i pro politickou diskuzi, pro předvolební boj, což se v dnešní době děje, a viděli jsme to například ve státech a vidíme to dneska u nás, tak tajní služby, dejme tomu neúplně přátelských států, typu jako Rusko, se plácejí do kolem, protože jim stačí vlastně nalejit nějakých 10 milionů dolarů do Facebookového obsahu a reklamy a pak už se jenom koukají na to, jak si sdílíme jejich fake news. A proč to je? Je to proto, že vlastně my to je misius, jakoby špatný užití umělé inteligenci. My používáme umělou inteligenci Facebooku, která je původně optimalizovaná na reklamu na to, aby jsme tím řídili předvolební kampaň a podobně. Čili vlastně, abych to shrnul, je potřeba se umělé inteligence nebát a je potřeba, aby se jeden každý z nás zamyslel nad tím, jakým způsobem, jaký data tam dáváme. To se říká hodně, ale jako začíná to být poměrně důležitý. A druhá věc je, kdo do systému dáváme, kdo ten systém implementoval, jaký ten systém má specifika, jaký má biasy, jak funguje, jaký je ta jeho výsledný metrika, pro kterou je optimalizovaný. Tak, to je asi tak všechno. Děkuju vám za pozornost.